Ukáž, zatancuj mi nějaký ten, ten baliťák, jak tancuje. Ty jsi chodil na balet? Tak probu máme baletní, že jo? Počkej, už nevím, jak to bylo. Počkej, jdu s tebou. První pozice. Já jsem chodila taky. Počkej. Nevím. První. A musíš mít úplně první. První, třetí, druhá. Třetí, jak tak. První, druhá, no. Nebo to je třetí. No, čtvrtá, nevím. Čtvrtá. Pak je ještě od sebe. Já vím takový to, jak oni ne, první, druhá, třetí. Hezky. To umím. A otočka. A víš, že tak po těch špičkách chodíte? Jo. Nebo je úplně nohy z těch podpadků. Ty kráso. Dobrý. Co jsem udělala? A pak jdeš. To je dobrý švih, tyve. To jsem dělala já. Jenže mě tak bolí z podpadků nohy, že já to nedám. To si děláš srandu. Co? Baleťák, ne? To jsem dělala taky. Baleťáci se přeci poznají. Ale ty nejsi baleťák. Já nejsem baleťák, ale taky. Ale to umím taky. Hop. My jsme dělali takový to, počkej, to je. Tady na tu stranu to umím. Hop, víc. Hop, ukaž. Hop, to. A jdeš. Není důležitý se točit jako rychle. Ale musíš se dívat hlavou na... Důležitý je... Jo. Jedno místo. Důležitý se rychle zastavit. Teď vzděláš rychlou točku. Než zastavíš se, tak je to OK. Vzděláš. Půjdu až jedno. Toto jsme dělali, počkej, pacha. To mi taky. Kurva. Se tu. Točili jste to? Piči. Aha. To chci natočit. Pozor. Oni to udrží takhle, ale ti borci. Oni fakt jdou, tak? To je fakt těžký. Počkej, já to udělám, ale dole. Hop. Ale ta lavačka ti. Mě poklouzla noha tady. Ty jo, nalevo to vůbec ne. Tyba, máme hezkou fotku. Máte krásný. No, tady, jsem viděl. Tak teď můžeme aspoň tančit. Díky, konečně, děkuju, můžu si s ním zatancovat. Nemáš za... Naučíš mě rumbu? Jasně.